Dámy a pánové, já vás zdravím u dnešního videa a dnes se vydáme na hrad Talmberg, kde se odehrávala část hry Kingdom Come Deliverance. Takže já si dám jablůčko, posilním se a můžeme jít na to. Osedláme šedivku, Jindro, a můžeme vyrazit. No, spíš sluneční vílu, ale to je jedno. Dámy a pánové, já jsem na Talmberku a tohleto je první talmberská kočka, kterou jsem tady potkal. Moc hezká. Docela se o mě otírá. Tak kočí, kde je Talmberg? Jo, tam, děkuju. Tak já doufám, že jdu dobře ke hradu. Mělo by to být někde tadyhle nade mnou. A tady se můžeme podívat pěkně na celý Talmberg. Tak samozřejmě, že jsem trošku zabloudil, ale když se člověk podívá, tak vidí ten nápis. Takže pro orientaci, když se dostanete ke hradu, je to tady svý návsi takhle. A mě nezbývá než vyrazit. Co skutečně mají pravdu, že to je strašně zadechal. Velký kopec. Znova pohled na Talmberg celý. Tak to tady vypadá krásně, nádhera. A tady nás varuje cedule. Ale my to zvládneme. No vida. Musí se sem takhle mezi pozemkama. Samozřejmě je to přístupný veřejně, takže vám nikdo nic neřekne. Tak, dobrý den. A jsme tady. Já se teď nacházím u vstupní brány, ale jsem z druhé strany. To znamená, že za mnou bylo nádvoří. No a pokud bych chtěl do Talmberku vstoupit, tak stojím teď ve vstupní bráně. Za mnou někde je padací most, že hrad byl založen roku 1284 panem Hroznatou z Úžic. A ve hře Kingdom Come jsme se tady setkali s pánem Divišem. No a samozřejmě se tady odehrávala spoustu zajímavých misí. No a já na ní stoupím do věže, do které bych se tudy normálně nedostal, protože vstup měla v horním patru, což je normálně vidět. Podívejte se na tu krásu. A tohle je asi všechno, co nám z Talmberku zbylo. Mimo nějakých obvodových zdí ještě samozřejmě, které jsou ale na soukromých pozemcích, tam se nedostanete. Ale jsou docela dobře vidět, když se sem přijdete podívat. No a proč pořád mluvím o Jindrovi? Jindra se sem dostal v roce 1403, kdy po vypálení Skalice byl nucen sem utéci a strávil zde několik dní. No a potom samozřejmě i Talmberg dobývali zpět, ale to už by byl spoiler, to se dozvíte ve hře. Štěpánka tady na mě nečeká, jenom ticho. A občas jsou tady slyšet zvuky vesnice. No, myslím, Jindro, že jste to s tím prakem trošičku přehnali. Moc toho nezbylo. Ale jinak krásné a romantické místo. No a takhle vypadají lesy kolem Talmberka. Očividně se tady i Dan Vávra inspiroval, protože si připadám, že jsem teďkon v té hře. Jen začít teďkon sbírat bylinky.
No a já jsem teď přímo nad Talmberkem. Talmberk je někde tamhle, jak ukazuju tím prstem. Tak. No a je potřeba se tam trošičku podívat. Musím to vzít trošičku z kraje, abych neletěl nad obydlenou částí, snad se mi to povede. Tak jdeme na to. Jinak Talmberk má samozřejmě i svou turistickou známku. Tak dámy a pánové, já se loučím s váma z Talmberku, bylo tady krásně, Štěpánku jsem sice nepotkal, no ale jestli se vám tohleto video líbilo, tak dejte like nebo odběr a někdy zase příště. No, je to ještě docela dost, co bych měl prozkoumat.